Jesus! Čau lidi, mám tady pro vás vlog a začínáme tím, že jsem si ostříhal vlasy, takže koukejte. Čau. Mám asi necelých 20 hodin před odletem do Řecka, což je šílený, protože já jsem v životě neletěl, mám úzkosti, panickou hrůzu z letadel. Takže to, že za několik hodin letím, pro mě není úplně příjemná situace. Každopádně snažím se z toho nějak rozdejchat a vezmu vás sebou, doufám, že vás to bude bavit. Tady tohle video je noc před odletem a asi jste si všimli, jak na tom psychicky jsem. Tady už nasedáme na vlak do Prahy a jedeme na letiště. Takže lidi, my už jsme na letišti a teď tady chvilku budeme. Musím se přiznat, že mě není moc psychicky dobře, protože jsem ještě nikdy neletěl a mám strach z výšek a celkově mám strach z letadel. Já se nikdy nepochopím, jak něco takhle velkého může letět ve vzduchu. Vysvětlete mi to někdo! Tak, něco jsme tady dostali, vůbec nevím, co to je. Takže my už jsme odbaveni a teďka už budeme čekat jenom na letadlo. A jsem trošku ve stresu, ale ne za stolek, jak jsem čekal, takže... Takže já už jdu do letadla. Jsem úplně v prdě. Tady už jsem se začal uvědomovat, co se vlastně děje a můžete si na mě všimnout, že můj obličej jako mluví za vše. Tady jsem byl fakt jako už hodně ve stresu. A i když jsem měl fakt strach, tak jsem si pak říkal, že důležité je překonávat své strachy a že to prostě musíte někdy přežít, abyste něco zažili. A tady si můžete všimnout, že už jsem byl trošku dojatý tím, že jsem to zvládl, takže tak. A tady už jsme na místě a bylo tady fakt extrémní vedro. Já jsem myslel, že se udusím, když jsem vystoupil upřímně. A tady už je naše první řecká večeře a měl jsem nějakou omeletu s hranolkama, což je trošku divná kombinace. A taky jsou tady všude kočky a tahle se zrovna chillovala na autě, takže jsem nám to musel natočit. Jak tam seš? A tady už je můj první den v Řecku. Tady jsem se zbudil, šel jsem na snídani sám, protože ostatní byli unavený z cesty. Protože jsme přijeli někdy večer a šli jsme spát pozdě a tady jsem si dával hezky ke snídaní lupínky s mlíkem, takže tak. Tady menší výhled na moře a tady už si dáváme oběd, který byl fakt dobrý, mohli jsme si vzít, co jsme chtěli. No, takže teď mám večeři a dal jsem si jakože nějaký sád, že jsem měl ještě těsto a dal jsem si tady ještě takový dezerty a do toho vyzkoušet, mám toho fakt hodně, takže uvidíme, jak to bude chutnat. Tak tady jsem si dával nějaký řecký sýr, nebo jakoby udělal jsem si takový salát, byl to fakt dobrý, je tady každý den a je takový slanější a fakt dobrý. Tady tu řeckou uchylku fakt nechápu, oni tady mají furt nějaký puding a fakt to vypadá hodně divně, říkal jsem si, že vám to natočím, tenhle zrovna chutnal nějakého dvě a nebyl zase tak špatnej, byl jako normální asi. Toho jsem se ale bál víc, jak byl tenhle ten bílej, žlutý puding a taky k tomu byl jako důvod, protože to bylo fakt něco odporného. Jakože kdybych mohl to tam vyflusnout, tak tam vyflusnu. A hned po večeři jsem zažil svůj první západ slunce. Jakože, ne jakože první, ale u moře takhle, jako fakt byl krásný. Ale asi nejhezčí, co jsem kde viděl, bylo to nádherný, oh my god, já to chci znova. A kdy mě znáte nějak díl nebo víc, tak víte, že prostě nesnáším vodní melon. Jakože fakt já, mě natahuje a říkejte si, co chcete, prostě je to hnusný. Tak jsem si říkal, že třeba řecky bude dobrý, no samozřejmě nebyl. A tady můžete vidět moji reakci. Fakt mi to nechutalo, fakt ne. Takže dneska je druhý den, my jsme na pláži, já moc natáčím, jak si koupu a tak, protože nechci, aby mi to YouTube zabanoval, víte jak, a hlavně tady je fakt velký hluk, takže to nemá moc smysl, nevím, jestli mě i teďka uslyšíte, ale vypadá to tady moc hezky a můžete se trošku pokochat výhledem. Tadadam. Tady si prostě užívám koupačku v moři a trošku jsem tam hodil ten čilec prostě v tom moři, trošku jsem ho tam hodil. Nemáš náhodou toho séru málo? Já si myslím, že jo, právě. To vypadá, že ho máš nějak málo. Nevím, jestli mě uslyšíte přes tenhle hluk, ale našel jsem tady něco takovýhleho, nějaký kotan v polevě. Obětuju se pro vás a ochutnám to. To je mega dobrý lidi, vypadá tak hovno. Kotán. A tady už jsme trošku rozjeli karaoke, když jsme se trošku báli, ale rozjeli jsme to. Tady už je další den a další snídaně, tentokrát jsem si dal palačinky s čokoládou polevou, byly dobrý.
A na mém obličeji už si asi můžete povšimnout, že už jako jedu trošku ty bomby, že jako už trošku jako chytám tu ponorkovou nemoc a že už to tady trošku nezvládám, ale je to tady fajn zatím ještě stále, ještě to jde. Nevím, jak moc tady můžu být vidět, aby mě to pak nezabanoval. Můžete si všimnout, že můj ksicht už začíná trošku jako vypadat uneveně, takže sám jsem unavený fakt ze všeho, úplně z lidí, ze situací tady, protože se mi tady dějou fakt šílený situace. Já před nás tady prostě pro nás byl nějaký gang prostě. Jdeme dál. A jak už je u cestování zvykem, tady už mě trošku přepadla taková ta depka, trošku dumám nad tím životem, ale nakonec se to nějak vyřeší vždycky a jedeme dál. Tohle, když jsem viděl na tom stole, tak jsem si říkal, proč tady mají chlupy z vany. Jako reálně. To je úplně nějaký hustý. To chutná jako strůdlu a zároveň jako med nebo jen taky, je to mega dobrý, to se mnoho dobrý. Tak to bude kdež ty. Já nevím. Ne, já nevím. Ty. Jenž reakce. Že jo. To chutná fakt jak strůdlu. Je to dobrý, jo. Jo, je. A tyhle typky furt prostě otravujou všechny a je to strašně otravní. Oni furt někomu spobalujeme, koukejte na ně. Tak zrovna to neudělali, no prostě oni věděli, že natáčím. Každopádně tady jsem vám ještě chtěl ukázat výhled na náš bazén pod hotelem, který byl jakoby pro nás, ale moc jsme tam nechodili, takže tak. Takže dneska jsem zjistil, že tady v Řecku se ztrácí lidi. Takže když jsem tuto informaci zjistil, samozřejmě jsme ozvali moji blízcí, jestli jsem v pohodě, tak nakonec údajně to je jakoby jenom fake news prostě, protože to znamená jenom, že tady byly fakt extrémní vedra, tím pádem hodně lidí třeba omdlo nebo někde zabloudilo, protože tady neznají. Takže údajně se nic neděje, takže jsem trošku už klidnější, ale byl jsem docela jako ve stresu, když jsem to zjistil a začal mi to lidi posílat, protože úplně nechcete být někde na ostrově, kde vás jako někdo chce udíst a za to. Víte jak, takže tak. Tady zase klasická opalovačka u bazénu, který je nad hotelem, ne pod, ale nad. A můžete si všimnout, že si to velice užívám, chci být úplně hnědej a pokud neodjedu hnědej, tak se sem vracím a půjdu se opalovat znovu, protože prostě nejde jinak. Ještě jsem vás nikdy nevzal takhle do ulice, tak vás jsem jenom takhle rychle do obchodu. Takže obchody tady mají nějak takhle, mají tady nějaký snacky jako u nás prostě. A mají tady teda nějaký jiný, mají tady oregánový bramburky, mají tady nějaký krevetový saciky a jinak je to víceméně skoro všechno to samý, no. To si děláš prd. Odneste to nějakou. Ano, byl to šváp a ano, u nás na pokoji. Každopádně tady můžete vidět trošku větší vlny než normálně a mně nenapadlo nic nepříjího než toto. Teď nevím, jestli uslyšíte, ale dneska je brutálně rozbouřený moře a jsou úplně obrovský vlny. Takže vám to chci ukázat zblízka a zkusit tam blíz, takže uvidíme, jak to bude. Já to chci zkusit. Já to prostě chci zkusit, protože mi přijde, že jsem výjimečná. Jsem piča. Takže teď se to trošku uklidnilo a já se koupu, užívám si to. Čekám na nějakou velkou vlnu. A tamhle to místo vypadá úplně mega podobně jako z H2O, stačí přidat vodu. Je to tady moc hezký. Jsem zapomněl říct, že vlastně zítra v podstatě odjíždíme, takže se tady docela musíme ještě užít, tady se vlastně nic moc nedělá, my se spíš tak jako bálíme, a než mi slyšíte. Oh my god. Takže tak a... No, tady jsem vám chtěl jako dokázat, že i mě to někdy jako prostě sluší, když nevím, jestli jsem to úplně dokázal. Tady nás v 11 hodin vyhodili z hotelu, za což jsme byli opravdu vděční, chtěl se nám brečet, vyřvát všechno možný, tak jsme se šli ještě rychle podívat na nějakou random pláž, kde jsme vůbec ještě nebyli. A klasicky typka z růží prostě otravovala, no. No, thank you. Ukázal bych vám celý video, ale radši ne, protože tam není mluvím. Prostě tady jsme viděli celý západ slunce opět znovu, poslední náš vlastně před odletem. Bylo to fajn, tady jsem vás ještě vzal chvilku do města, podívat se na nějaký obchodíky a tak, no nic extra. Tady už jsme byli v autobuse na letiště. Takže my už jsme na letišti domů. Na letišti v Řecku je asi 2:30 ráno a já jsem úplně dead. Už ani nevnímám tolik stres, i když samozřejmě zeskecám, protože pak ve stresu budu, ale jsem takový, že už doufám, že už jsem v tom letadle a zbudím se až v Česku, protože dnešní den byl fakt
Crazy. Tady už jsme si v pohodičce odbavení a tady už jdeme do letadílka, který byl fakt obrovský. Já prostě nikdy nepochopím. Nikdy to nepochopím, jak tohle může lítat. Prostě ne. Nemůžu to pochopit. A tady už jsme byli ve vzduchu a upřímně ty turbulence a to všechno... nedělalo mi to dobře, fakt ne, fakt to bylo crazy a tady jsem se snažil nějaký estetický záběr, jo, Míšo, fakt ti to sluší, je. Takže já už jsem několik hodin doma, spal jsem za dnešek asi půl hodiny, s tím, že jsem se teda ještě chvilku prospal doma, potom nešlo mi vůbec spát ani v letadle a chtěl jsem vám jenom říct takhle nakonec, že vím, že možná ten vlog nebyl úplně třeba, že vlog, protože prostě jsem to nikdy nedělal a víte, jak prostě, když jste na dovolení, tak si to chcete spíš užít, než furt něco natáčet. Já jsem spíš chtěl tak nějak zaznamenat tu vzpomínku a tak nějak si to jako užít a ukázat třeba i vám něco málo, takže snad mě odpuštíte do toho, že to není třeba úplný. Jestli jsem se trošku chtěl jako postěžovat na hotel, ale na to už asi kašlu, protože s tím stejně nic neudělám, ale byl to lidi masakr, byl to masakr jako ty lidi tam, ty šváby, extrém. Každopádně asi si můžete všimnout, že už jsem fakt jako úplně dead, ale rád bych ukončil tohle video nějako. Takže jsem rád, že jste se podívali do konce tohle videa, doufám, že jste se to aspoň trošku užili, že vás to trošku pobavilo. Napište mi jakoukoliv vaši reakci do komentářů, budu rád úplně za cokoliv, ať to je pozitivní nebo nějaká konstruktivní kritika. Já jsem rád, že jste se na to podívali, love you so much a příště vymyslím zase nějaký další video, takže tak. Takže cus!